Pánové, každý z vás, jak tu sedíte, každý z nás, co jsme zde na prezentacích, je a může být obětem manipulace a podvodu. Je to lidská vlastnost a náleží nám, homo sapiens sapiens. A manipulace je jako nástroj. Můžeme jako s kladivem zrtlout z hřebík, nakrájet ovoce, se sirkami zapálit svíčku na romantické večeři. Nebo taky někomu můžeme rozbít hlavu, někoho pobodat, nebo zapálit slamník. Všechno záleží na tom, jak manipulaci jako nástroj použijeme, jako všechno ostatní. Jako blockchain, jako NFTčka, jako DeFi, internet. Rozdíl v manipulaci, která je etická, a v manipulaci, která je vlastně základem pro podvod, vzniká tam, kde se bavíme o rozdílu poznání a vědomostí na jedné straně a na druhé straně. Tam, kde je rozdíl v chápání světa. Vám, co jste tady, tak se velmi pravděpodobně rozezní nějaké poplašné alarmy, red flags, v okamžiku, kdy vám řeknu, zisk 5% týdně. Takový Pepa s Aničkou, kterého můžeme odchytnout někde na ulici, na tohle můžou říct výborné okno příležitosti a pojďme investovat, pojďme si naspořit nebo vydělat na dovolenou, koupit auto, jet na Seychely, popřípadě zabezpečit rodinu. My uvidíme risk. Tak. Skemeři, podvodníci, těm je to jedno. Ti použijou jakoukoliv technickou hantýrku proto, aby obyčejného člověka namotali, zmanipulovali, přesvědčili, že oni mají pravdu, že oni přináší něco zajímavého. A přesně proto používají technické výrazy, tak aby prostě ten obyčejný člověk to vlastně jako nepochopil. Chtějí jejich peníze, chtějí vaše peníze, peníze vašich klientů. Já jsem měl možnost konzultovat hromadu startupů, kryptoměnových projektů, prošel jsem desítky až stovku nějakých white paperů, business plánu. A když se podíváme na to, kolik kryptoměnových projektů, blockchainů, tokenů, coinů je na CoinMarketCap, tak je to zhruba asi nějakých 22 tisíc a nějaké drobné. Víme, že zhruba 90 až 95% z nich nepřežije další 4 roky. A ti z vás, kteří byli na přednášce, na diskuzi na vrchu, u Creda Ventures a ostatních venture kapitálových fondů, tak jste se mohli dozvědět, že jeden z 10 startupů uspěje. V případě kryptoměn se bavíme o tom, že v tom čísle jsou ještě skemeři a ponzi. A já jsem měl možnost takhle konzultovat a to mi klient říká, podívejte, já tady mám aplikaci, mám peněženku, něco mi ukázal, tak mu to tam blikalo, jednou nahoru, jednou dolů, červeně, zeleně, občas mu tam nějaký ten token přibyl. Bohužel ty tokeny se nedaly nikde obchodovat, celá burza, celá peněženka byla jenom fake, simulace něčeho, co opravdu neexistovalo a tokeny bez hodnoty. Nikde se nedají obchodovat. A obyčejným lidem se nemůžeme divit, když i mezi námi, co se o ekonomiku zajímáme, jsou ekonomové, kteří stále říkají, Bitcoin půjde na nulu, nemá podkladovou hodnotu.
Tak. Ta změna paradigmatu je třeba u NFTček, kdy se můžeme bavit o, nebo bavíme o novém multimediálním formátu, o tom, jakým způsobem můžeme s touto technologií zacházet. A třeba já, když jsem se na NFT technologii díval, jsem viděl velmi dobrý nástroj pro to, jakým způsobem můžeme bojovat s fake news, deep fake news a třeba konspiračními teoriemi. Jenom tak pro příklad. Blockchainové technologie se dají využít v automotiv, v dopravě, můžeme sledovat zboží, můžeme vědět, kdy dané zboží prošlo, jakou, kterou kontrolou a víme, kdo za to zboží měl kdy nějakou zodpovědnost. Metaverse budou nové sociální sítě. Jsou decentralizované, každý se tam může připojit. Můžete cokoliv, komukoliv propagovat online. Máme i robotické tradování. Zase je to nějaká technologie. Já když jsem takhle konzultoval, tak jsem udělal analýzu pro klienta, nalil do jednoho projektu. Dneska už mi ho někdo zmínil a nalil do nějakého projektu peníze, chtěl vědět, jestli ten projekt dává smysl. Udělali jsme analýzu a klient vůbec nebyl nadšený. V té době jsem si myslel, že chce vědět pravdu, ale on chtěl být jenom ujištěný. Ujištěn, že on udělal ten správný krok. Na chvilku potom, co jsem odevzdal analýzu, mi volali z obchodního oddělení, z managementu, pozvali mě na schůzku a seděli se mnou tak jako tři obchodní ředitelé, jeden pro Českou republiku, jeden pro Polsko, pro Slovensko. A jenom tak mezi řečí mi oznámili, že mě teda asi dají k soudu pro poškození dobrého jména. Říkám, pánové, to byla muselo být co poškodit. Dejte to k soudu, potkáme se a rozebereme váš projekt. K soudu se to nedostalo a do Londýna na gala večer se zakladatelem jsem taky neodletěl. Psali mi právníci, vyhrožovali po telefonu, řekli mi, že mám hezký ouška, že jsem po nich ještě nedostal. A útočníci udělají cokoliv, aby vás zastrašili, aby zrušili nebo zablokovali jakoukoliv odbornou diskuzi. A bude vlastně ještě hůř. Bude hůř, protože teprve teďka se kryptoměny a blockchainové technologie, jako jsou NFT, Metaverse, dostávají do nějakého povědomí mezi obyčejné lidi. A bude vlastně na nás, jakým způsobem se s tím vypořádáme, jakým způsobem budeme dělat osvětu a jakým způsobem budeme referovat o projektech blockchainových nebo startupových technických. A použil jsem náš startup Nettlesmart jako příkladovou studii, co to všechno vlastně obnáší, když chceme tokenizovat. Napřed si musíme podívat, jestli vůbec má vůbec smysl používat blockchain. Ono totiž, když máte v ruce kladivo, všechno může vypadat jako hřebík. Takže se musíme rozhodnout, jestli vůbec to má smysl. V případě, že si odpovíme ano, jakým způsobem ten blockchain bude fungovat, jestli samotný projekt má nějakou ekonomickou podstatu fungování a potom můžeme přemýšlet dál. Potřebujeme právníky, potřebujeme ekonomy, potřebujeme programátory, kteří to naprogramují správně. To, že máme kuchařky na internetu, dneska už moc roli nehraje, protože to potřebujeme zabezpečit. A nakonec to někde musí zorchestrovat. Takže na samotnou tokenizaci potřebujete miliony českých korun, měsíce vývoje a práce. A my s naším Nettlesmart startupem, mimochodem
tohle je látka z kopřivy, tohle sukně, tak jsme za pár měsíců dokázali udělat produkt, postavit CIčko a začít prodávat. Původně jsem si říkal, ano, hnedka ze startu budeme tokenizovat, použijeme tokenizaci pro jako fundraising, ale nakonec jsem z toho ustoupil, abychom se čím dřív dostali do obchodu, na trh a mohli valuovat. Na závěr, jakým způsobem my budeme používat blockchainové technologie. Přemýšlíme o metaverzích, ano, jako showroom, NFTčka, ano, Web 3.0, ano. Je to jenom o tom, jestli to dává smysl a jaký smysl to dává. V případě, že bychom našli investora, který bude chtít tokenizovat a bude to pro něho zajímavé, tak se potom budeme bavit o tom, jakým způsobem budeme tokenizovat. A třeba se vrátíme znovu k tomu původnímu nápadu tokenizovat skrz DAO. Tak, děkuji vám za pozornost. A máte nějaké otázky? Můžu jít? Děkuji.